přitom jak maluješ, tak vymyslíš věci, které někdo třeba jde malovat obraz a řekne, no třeba dneska namalí, já bych mohl namalovat, jo. A on jenom, když si skoro nic neříká, spíš jako poslouchat tu svoji náladu, jo, ten svůj stav psychický. A i to třeba jak fakt tak maluješ, tak ti jako začne něco napadat u toho. A Kájo, co ty, líbilo se ti to? Já jsem strašně nadšená. Jo, a co jsi čekala předtím a co, jak je to teďko? Čekala jsem, že to bude takový nudný, no. Ale přijde mi, že naopak takový barevný, veselý. A jako máš náladu? Úžasnou. A naučila ses něco? Naučila jsem se to nebát se barev. A co budeš dělat do budoucna? Co budeš dělat dneska třeba, až přijdeš domů? Malovat. Tak dobře, tak jo, holky, bylo to skvělý, děkuju taky a taky bylo to milý, mějte se, čau.